Společnost Handle Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodej výrobní haly v obchodně průmyslové zóně v Brně Výšni. Jedná se o patrovou budovu administrativně skladovacího charakteru o užitné ploše 1810 m2. Budova k sobě pojí i pozemky o celkové výměře 2046 m2. Přízemí budovy ze železobetonového skeletu je přístupné širokými ocelovými vraty, vedoucími k manipulačnímu a skladovému prostoru. Ten je na podlaží doplněn o komunikační a hygienické prostory s mycím boxem a také sociálním zázemím pro zaměstnance. Horní podlaží nemovitosti je zařízeno jako administrativní. Nabídne zázemí pro personál v podobě kuchyňky, šaten, toalet i sprchového koutu a dále disponuje třemi světlými kancelářemi. Původní budova ze 70. let prošla roku 2015 částečnou rekonstrukcí, která přinesla dispoziční změny v části objektu, nové podlahové a střešní krytiny, provedení stropního zateplení, podhledů, výměnu oken, vnitřních instalací a kompletně nového vytápění, včetně rozvodů a dvou elektrokotlů. Velkou výhodou nemovitosti je její poloha v obchodně průmyslové zóně s dobrým napojením na brněnský městský okruh, dálnici D1 i nedaleké letiště. Městská část Brno-Líšeň se nachází východně od středu města Brna přibližně 15 minut jízdy autem do centra. Žije zde přes 26 000 obyvatel, kterým Líšeň nabízí dobrou občanskou vybavenost i dobré dopravní spojení. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.